Hello there, tady herec Lord Zamiroze. Chtěl bych vám odůvodnit to, proč tento týden a minulý týden nevyšlo žádné video. V podstatě poslední video, já když se takhle podívám, si teraz kouknu na druhém monitoru kanál, tak vyšlo před 10 dny. Co to je důvod? Bylo to z Mandalorana. Důvod je ten, že jsem dosti, no jsem nemocný, byl jsem nemocný. Stále jsem, ještě se doleču. Dostal jsem anginu jako kráva, rýmu obrovskou, nemohl jsem skoro mluvit, takže jsem si odpočíval, pracoval jsem, dělal jsem si věci mimo kanál. A v podstatě hlavně, co jsem dělal, je, když nevíte tady ty novinky, koukejte na Instagram na hereslor.cz. Dostanete ho v popisku videa. Protože tam se dělou většina, tam dávám většinu takhle informací. Nedávám to už jako shorty na YouTube, ale dávám to na Instagram. Takže se spíš podívejte tam. Jinak připravu teďka v tuhle chvilku vydávám jedno video. A chtěl jsem udělat vaření, jako herci od dobroty, ale jak si Filmora vůbec nechce přijmout formát toho videa. Protože já natáčím ve Full HDčku. A já nevím proč, mě to strašně zalagovává. Ten program na to stříhání. Taky ještě jedna věc, na kterou budu dělat video, a to, že jsem se stal součástí jedné arma skupiny, co máme s kamarádem, není moje. A je to kámošová a jeho kámoše. A chceme tam prostě hned pár lidí, tak pod to udělám taky speciální video. A jo, já díky, že jste sledovali tohle krátký video a uvidíme se u další produkce. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz? Pro podporu videa stiskněte tlačítko odběru, můžete taktéž napsat komentář, či dostavit se na náš Discord. Jsme rádi za každou podporu.